Hezký den. A to dnešní video se bude týkat práce s černými myšlenkami. Konkrétně, chtěla bych se vás zeptat na problém, který mě trápí v poslední době a nevím si s ním rady. Asi 3/4 roku mám noční můry. Sotva si lehnu do postele, začnou se mě vtírat negativní myšlenky, takže se musím přemlouvat, abych je ustála. A často nemohu usnout. Nechci si moc brát prášky, ale někdy nemám vyhnutí, abych se vyspala. V noci se budívám s černými myšlenkami, někdy i negativními obrazy. Kránu jsem vystrašená a negativní. Od loňského března jsem prožila několik negativních událostí. Nešetrný způsob správy zubařky, o tom, že si musím nechat vytrhnout 5 zubů, a od září závažná nemoc tatínka, jeho odcházení, a mezi tím závažné onemocnění mé kočičky, několik jejich skolabování, léčení. Zatím zůstává naživu. Velké neschody s přítelem a po mnoha letech vztahu je odchod na mou žádost. Kočička nechtěla žrát a pít 2 týdny, teskněla po příteli, který se o ní staral. Měla jsem strach, že zemře, proto se přítel vrátil. S mou podmínkou bude se chovat podle mého nastavení pravidel jeho chování v mém bytě a kočička je opět veselá. To je zajímavé. Chtěla bych vás poprosit o radu, co si mám počít s černými můrami. Já bych k tomu tématu určitě řeknu pár indicí, oblastí, na které se dívat. Současně chci zmínit, že určitě není jeden recept pro každého, protože zatímco někomu víc může pomoct práce s tělem, pro někoho dalšího bude téma dívat se na, já nevím, jak pohnout určitá témata ve svém životě. Každopádně, co mě napadá k nočním můrám, k temným myšlenkám, úzkostným stavům a strachům. Často bývají tyhle pocity určité tíhy a úzkosti provázané s tím, že si něco nedovolujeme naplno žít, že sami sebe někde potlačujeme, že sami sobě nedáváme kredit, když nás něco napadne, máme impuls něco udělat, takže si vlastně nedodáme tu odvahu a neuděláme to. Že zpochybňujeme své pocity, zpochybňujeme své nápady. A když se to děje dlouhodobě, tak nás to pak může dostávat do určité paralýzy. A tím pádem vnímám, že to možné téma provázané může být s tím dovolit si žít svůj život, dovolit si žít sebe i navzdory tomu, že třeba udělám nějaký přešlap, že udělám chybu, že udělám botu, že někde něco pokazím, že udělám špatné rozhodnutí. V podstatě bych doporučila si to obrátit a říct si, a já mám právo dělat špatná rozhodnutí a já schválně budu dělat i špatná rozhodnutí, dovolím si nedělat ty věci správně, dovolím si nezalíbit se každému a vyloženě si to naordinovat a mít to jak kdyby na programu. A to si myslím, že může ulevit těm úzkostem, protože ty strachy bývají často spojené s tím, že by se něco mohlo pokazit, že by něco nemohlo dopadnout dobře. A tak to hlídáme, hlídáme, hlídáme a vzniká s tím právě spojená ta úzkost v našem těle, úzkost v naší mysli. A tak jeden z typů je dopřát si dělat věci špatně, programově dělat věci špatně. Ono tak zjistíme, že to není zase tak úplně jednoduché udělat něco špatně. A nebo si myslíme, že to, co řekneme, se druhým lidem nebude líbit a ono jim to vůbec nevadí a podobně. Tak v tomhle smyslu. A nicméně další rovina, na kterou bychom se mohli dívat, je úroveň těla. A pokud tam máme ten stav, kdy jdu si lehnout a mám najednou černé obrazy, já bych doporučila to protnout něčím. Jo, třeba vstát, rozsvítit, zatancovat si, jít se proběhnout, vyskákat se. A protože i to, co se odhrává v našem těle, určuje to, jak se cítíme. A pokud se bavíme o nočních můrách a ty jsou spojené s úzkostí, tak ono to stísňuje naše tělo. A moje doporučení je udělat něco, co způsobuje expanzi toho těla. A proto říkám třeba tanec, pustit si hudbu, zaskákat si, ruce nad hlavu. Jo? Tohle, tady ten pohyb, který dělám, to je pohyb, který protíná špatnou náladu, který opravdu má moc proměnit stav, v jakém se nacházíme.
A vlastně jít na to teda i skrz to tělo a dopřát si v těle určitou expanzi, například skrz ten tanec nebo běh nebo nějakou jinou fyzickou aktivitu. V neposlední řadě bychom se mohli dívat i na nějaké jemnější prostředky, které můžou pomoct s vyladěním toho vlastního nastavení. A tazatelka zmiňuje, že si nechce moc brát prášky, což úplně chápu. Sklidňující účinek mají například oleje CBD, které se vyrábí v různé koncentraci. Já nejsem úplný expert na tenhle typ olejů, ale vím, že existují, nemám s nimi osobní zkušenost, ale z toho, co pozoruji, tak můžou právě i významně pomoci při určitých úzkostech, neklidech a mnoha dalších příznacích a pomáhají přírodní cestou. A někdy stojí za to pomoci právě i skrz ty různé bylinky a může to být i další byliny, čaje, které pomáhají vyladit tu přirozenou chemii a rovnováhu v našem těle. Takže mluvila jsem o tom, dovolit si dělat věci špatně, dovolit si nebýt dokonalá, dovolit si občas něco pokazit, dovolit si nebýt perfektní. Mluvila jsem o tom začít pracovat se svým tělem, protože fyziologie, to, jak je nastavené naše tělo, ovlivňuje i naše myšlení a naše cítění. Mluvila jsem za třetí i o zapojení nějakých přírodních prostředků, které mohou pomoci s tím prožíváním. Určitě bych se dívala na téma uvolňování se a uvolnění, protože noční můry jsou o úzkosti a stažení a tak tím protipólem je uvolnění a expanze. A je to i to téma, kde v životě se můžu uvolnit, kde v životě se můžu rozvinout, expandovat do nějakých nových horizontů mého života a na to se dívat. Potom jsou tam zmíněny některé ty těžké události, ke kterým v průběhu roku došlo. A je možné, že to aktuální prožívání jsou i takové dozvuky toho, co se dělo. A tady bych asi přidala, že na obecné rovině ten rok, který máme za sebou, věřím, že pro většinu lidí byl nějakým způsobem očistný, pro někoho hodně razantním způsobem, pro někoho jemnějším způsobem. Ale myslím si, že nebo pozoruju, že v tolika životech se odehrály nezvykle náročné situace, nezvykle náročné převraty, životní ztráty, životní kotrmelce. No a spolu s tím chci říct, že když se něco takového v našem životě odehrávalo, anebo třeba ještě stále odehrává, tak řekněme, že je to taková daň za tu transformační dobu, ve které se nacházíme a že to k téhle době patří. A zatímco jsou v našem životě klidnější období, stabilnější období, tak jsou i období, která jsou razantnější a přinášejí změny. A i tenhle rok, ve kterém se nacházíme, je rokem změnovým, i když z toho, jak to vnímám, by ty změny už nemusely být takového drsného charakteru, ale naopak i změny, které jsou pozitivní a které náš život obohacují takovým krásným způsobem. A chci tím říct, že to, že naše prožívání se nám někdy vymkne z ruky, že se nacházíme v pocitech, které bychom nejraději neměli, v situacích, kterým bychom se nejraději vyhnuli, i to k životu patří. A občas je nutné projít si určitým údolím, ve kterém ale dozrává něco v nás a my potom vyjdeme o to silnější, o to stabilnější, s novými možnostmi. A tohle je takové moje poselství pro všechny z vás, kdo třeba právě procházíte nějaké náročnější transformační období, že i tohle jednoho dne skončí, že to nebude trvat věčně a zatímco to ještě trvá, tak je důležité jenom si aspoň představit, že za nějakou dobu to už nebude, že třeba za rok se budu ohlížet zpátky a budu si říkat, wow, jako bylo to hustý, ale díky tomu se stalo tolik dobrých věcí, tolik nových změn v mém životě. A jenom si dovolit navnímat, že ještě přichází právě i něco nového, něco pozitivního,
co zatím nedokážeme vidět, protože máme kolem sebe tmu, ale ono už to v té tmě zraje a přijde. A tohle vnímám, že je taky důležité, abychom to měli v sobě jako takový maják, protože zatímco procházíme třeba obdobím, které je takové vlnlze nebo plné ztrát, tak i když ještě nevíme, kde je to světlo na konci tunelu nebo kdy přijde, tak ale víme, že ono tam někde je. A to je nesmírně důležité sobě udržovat. Tak já doufám, že vás i tahle slova možná inspirovala, možná to bylo něco, co jste právě potřebovali slyšet. Tohle video určitě můžete sdílet. Další spoustu inspirace najdete na mém YouTube kanálu Denisa Ria Palečková, kde se můžete přihlásit i k odběru. A také na mém webu denisapalečková.cz, kde aktuálně probíhají i valentýnské inspirace a akce. Máme slevy na některé online programy, které jsme vybrali do valentýnské nabídky. A jsou to dárky nejenom pro partnery, ale i pro jednotlivce, tak se můžete jít podívat. A také otevírám v těchto dnech, zítra počínaje a bude ještě několik dní ten vstup otevřený, kurz pro ženy Láska je tvůj zdroj, což je z mého pohledu taková alfa a omega pro nás ženy. A pokud to ještě nemáte za sebou, tak vás z celého srdce zvu. Je to něco, co můžete poměrně dobře integrovat do svého života. Ten kurz probíhá v průběhu 4 týdnů, ale máte k němu přístup na celý další rok. Po dobu těch 4 týdnů já vás aktivně provázím a v uzavřené facebookové skupině probíhá hodně komunikace, hodně vzájemné podpory. Budete-li si přát ji využít i od ostatních žen, to je jenom na vás. A každopádně máte i delší časový rámec, v průběhu kterého z toho kurzu můžete čerpat. A je to něžná, ale často i velmi hluboká transformace, která vás vede do hloubky sebe sama. Tak to je moje srdečná pozvánka pro ženy, které se dívají. A já vám přeju krásné dny a budu se těšit zase na viděnou.